Lomy a pískovny jsou místa, kam se běžně člověk nepodívá. Vnímáme je obvykle spíše negativně. Mívají velký vliv na přírodu a životní prostředí. Skutečně ale našemu okolí pouze škodí? Obehnané plotem a výstražnými značkami zůstávají jejich tajemství našim očím skrytá. My teď ale máme příležitost nahlédnout blíž, za oponu pískovny v Plané nad Lužnicí. A přiblížit, proč bychom tato místa měli také chránit? Velké odtěžené plochy s množstvím tůní, odhaleným písčitým povrchem a specifickou vegetací jsou útočištěm pro mnoho druhů živočichů, kteří ve volné přírodě přicházejí o svá místa k životu. Štěrkopískové břehy, dříve běžně lemující větší české řeky, v naší krajině v důsledku regulací toků a zpevňování říčních koryt již téměř vymizely. Živočichové vázaní na taková stanoviště se tak v průběhu několika let staly mnohdy kriticky ohroženými a byli nuceni přestěhovat se jinam. Na pískovnu v Plané nad Lužnicí se právě z tohoto důvodu uchýlili kulíci říční, kteří vyhledávají nezastíněné písčinné plochy blízko vody. Několik párů těchto zástupců bahňáků zde už řadu let vyvádí potomstvo a jejich pronikavé pípání k pískovně neodmyslitelně patří. Naopak křikem se ozývají břehule říční, které si ve volné krajině v koloniích hloubí nory do kolmých břehových stěn podél řek. Vyhledávají zejména písčité stěny, ale v Plané nad Lužnicí obsadili i jednu z navezených hromad štěrku. Od velkých hromad až po jednotlivá zrnka písku. Ty si na krövky nalepuje další ohrožený obyvatel štěrkopískových břehů – zeměkop. Tento několik milimetrů velký brouk je v Česku znám jen z poměrně mála lokalit. Možná je ale pro svou velikost vědci spíše přehlížený. I rádoby obyčejný nezastíněný kus cesty má na pískovně svoje vlastní obyvatele. Svádí zde denní bitvy o potravu a vlastní kousek teritoria. Vzácní svižníci písčiní jsou další zástupci brouků, jejichž přirozená stanoviště mizí jedno za druhým. Sami jsou sice chránění, ale břehům nebo podobným místům, které by mohly obývat, se ochrany nedostává. Hojně obývané nejsou jen otevřené písčité plochy, ale také tůně, které na pískovně vznikají po ukončení těžby.
Stahují se sem mnohé druhy z okolní krajiny, od obojživelníků až po různé členovce. V dnešní době, kdy je většina nádrží přeplněna živinami kvůli špatnému rybohospodářství, vytváří mozaiky zdejších vodních ploch na neurodném písčitém podloží unikátní prostředí. Velkou část roku se zde ve dne i v noci ozývají různé druhy žab. Nejhlasitější jsou zelení skokani, ale do počtu je dohání ještě jiný druh. Blatnice skvrnitá. Desítky půlců blatnic, kteří jsou giganty mezi ostatními půlci naší přírody, se prohání hned v několika tůních na pískovně. Kromě žab se zde ale vyskytují i zástupci ocasatých obojživelníků, čolci obecní. Jejich potravu tvoří zejména bezobratlí živočichové, o které v tůních není nouze. Veliká druhová pestrost členovců je znát na první pohled. V rákosinách poletují hejna vážek, které samy jako kořist loví hmyz, ale také se kořistí stávají. Často skončí v sítích křižáků pruhovaných, kteří zde své pasti staví každý den nové. Nejsou to však zdaleka jediní pavoučí predátoři na pískovně. Žije zde třeba lovčík vodní, který dokáže ulovit i rybí potěr nebo půlce. Po vodní hladině se pak pohybuje řada dalších pavouků. Zástupci slíďáků, podobně jako další vodní bezobratlí, využívají k pohybu na hladině povrchového napětí vody. Na souši pak potkáváme čelistnatky, běžníky, křižáky a další osminohé lovce. Nebezpečích pro všechny tyto vodní tvory vázané na tůně na pískovně je mnoho. Ohrožují je naplavené ryby z nedaleké lužnice, které mohou kalit vodu a ve větších počtech i decimovat populace členovců, kterými se živí. Množství ryb sice snižují užovky obojkové, ale to pořád není dostatečné. Přítomnost ryb se projevuje i na druhovém složení mnohem menších organismů. Na zástupcích planktonu. Na pískovně je to o to zásadnější, jelikož se zde vyskytují druhy vázané na lokality bez ryb a vzácné. Například se zvláštními českými jmény. Břichatka jezerní, buchanka pilkovaná, klubkotřáska, paroženka nebo zajícovka. Ryby ale ani zdaleka nejsou vše, co zdejší organismy ohrožuje. S časem vytěžené plochy zarůstají vegetací, například třtinou křovištní, akáty nebo borovicemi, které se velmi rychle šíří a zastíňují volná prosluněná místa. Právě ta místa, na kterých se vyhřívali svižníci, kde dříve bydlely rodinky kulíků, kam se stahovaly plazy z okolí.
Tyto rostliny postupně ničí i ta poslední útočiště, která mnohým druhům zbyla, když přišli o svá původní ve volné krajině. Tito obyvatelé potřebují především stanoviště bez vysazeného porostu a je velice důležité pro ně takové biotopy udržet. Po ukončení těžby přichází vždy na řadu rekultivace, tedy obnova změněné krajiny. Ta může mít mnoho podob. V Česku je nejpopulárnější tzv. Technická rekultivace. V rámci ní se zarovná plocha pískovny na úroveň okolního lesa a vysází se plantáže borovic či jiných nenáročných rostlin. Tím se však dovrší osud organismů v těžebně, které na takovém místě už nedokáží přežít, jelikož se zásadně odlišuje od původních písčitých ploch. Existují i šetrnější způsoby rekultivace, které jsou mnohem levnější, zachovávají původní biotopy a s nimi i všechny jejich obyvatele. V Plané nad Lužnicí už sice technická rekultivace probíhá, ale podařilo se prosadit návrh na ponechání několika důležitých lokalit. I přesto ale tato místa stále zarůstají a do budoucna je důležité se o ně nadále starat. Jakmile pískovna přejde pod správu lesů města Tábor, bude pak na veřejnosti, jestli zdejší živočichové nepřijdou o domov. Každá jedna vytržená borovice na těchto stanovištích výrazně pomáhá k udržení toho pestrého života, který se zde nalézá. Zatočit s mladými borovičkami se dá snadno a zvládnou to i ti nejmladší. A proto nenechme zaniknout krásy pískovny, domov tolika úchvatných druhů, místo, které jsme nevytvořili přímo pro ně, ale nyní jim ho můžeme poskytnout jako náhradu za to, co jsme jim v přírodě vzali. Někteří nemají na výběr, nejsou dost velcí, aby unikli, nebo nedokáží osídlit jiné místo. Máme jedinečnou příležitost těmto druhům splatit všechny dluhy a postarat se, aby už v naší krajině nemuseli tolik strádat. Stačí málo, abychom o ně na dobro přišli. Teď je jen na nás A na vás? jak se o pískovny, těžebny, lomy a všechny živé bytosti v nich postaráme.